lidu. Dlouho mě nic ani to nenapadlo, tak jsem si vzpomněla na dalšího mého milého slovenského kolegu a kamaráda Pavola Hamela. No a my dříve narození víme, že Pavol Hamel měl dva takové zásadní hity. Menujeka je moje láska a Učitelka tance. A protože já i v rádi tancujeme, tak si teda z vozku o slovenčině dáme Učitelku tance. Kdo mě zpívá se mnou, hej? Aha, no jo.
publiku. Nicméně Radim tančil krásně, snažil se tady aspoň jednou větu tady. Tak jo, takže Radim si vytančil a vysloužil.